Dámy a pánové, našimi dalšími hosty jsou Katarína a Ondřej Vlčkovi. Dámy a pánové, manželé Katarína a Ondřej Vlčkovi jsou jedními z největších charitativních dárců v zemi svým darem pro paliativní péči dětí, že, nebo o děti, kdy jste věnovali 1,5 miliardy. No. 1,5 miliardy. Měli bychom to vysvětlit, že pan Vlček je generální ředitel společnosti Avast, která patří mezi asi nejlepší firmy v Česku, ale i v Evropě, je na londýnské burze, je to světová společnost a je velmi úspěšná, zaobírá se antivirovou ochranou a vůbec tou kybernetickou bezpečností. Tak. A vy zase pracujete jako lékařka v té oblasti paliativní péče a vedete vlastně poměrně pozoruhodný projekt Cesty domů, nebo Cesta domů, nebo jak je to správně? Cesta domů. Cesta domů. To je důležité. Což je taky péče o lidi, kteří jsou jaksi v nějakém terminálním stadiu onemocnění, že jo? Přesně tak. No. Já teda nevedu cestu domů, jenom tam pracuji jako lékařka. Jste hlavní lékařka, ne? Úplně nebo... hlavní ne, ale jedna z několika lékařek. No, ale tak to je od vás ohromně záslužný. I ten dar je krásný, ale je to vaše práce v tomhle ohledu. A je to něco, co asi má velký dopad, protože já myslím, že žádný stát na to nemá dost peněz, ne? Je to tak. Že jo? Většina těch států vlastně si neporadí s tím, ten systém veřejného zdravotnictví vlastně to plně nepokrývá, takže většina těch hospiců třeba ve světě je odkázaná na nějaký sponzorský dary, na nějaký fundraising a tak dále. Ale měli bychom říct, že vy jste to dal vlastně jako... Vy jste to dali jako dar z majetku společnosti nebo ze svýho? Ne, to je ze svýho. Ze svýho. Já bych vám za to na oplátku dal tady vodu oběma. Děkujeme moc. No, ale tak je pravda taky, že tak velký a cenný dar můžete dát díky úspěchu vaší společnosti, což samozřejmě spolu souvisí, ale není to nutný. Víme, že jsou prosperující společnosti a jsou ostýchavější někdy v charitě. A co vás vedlo k tomu rozhodnutí? Tak je to asi vaše zkušenost lékařská? Určitě to v tom hraje roli, ale to poslední rozhodnutí, nebo poslední, to nynější rozhodnutí, pro, do jaké oblasti investujeme peníze, které máme, vlastně bylo to takové pokračování toho, co už nějakou dobu děláme. Před 6 lety jsme založili nadaci organizaci Zlatá rybka, která plní přání vážně nemocným dětem. Takže my jsme chtěli pokračovat už vlastně v tomto tématu, abychom netříštili nějak energii, síly. Ta Zlatá rybka, to je to, jak ty děti si přejou, třeba jsem čet, že chtějí vidět Messiho. Ano. A vy jste jim to zařídili. No, my ne, ale náš tým. Tak. Váš tým, ale vlastně to taky stojí někdy výdaje, nebo to je náročný na to, jak to zajistit a případně zorganizovat. A tak... To je ale krásný nápad, ale zase je závislý taky na těch penězích, že jo? Určitě jo. A vlastně to, co my jsme chtěli udělat, když jsme přemýšleli nad tím, nad Zlatou rybkou nebo nad tím, co budeme dělat, tak vlastně pro nás bylo lákavé to, že je to něco, co se tady ještě neděje. Že vlastně existuje několik různých možností, jak rodiče získají peníze na pomůcky nebo na nějaké přístroje a tak dále, ale vlastně... Tohle to je něco, co v podstatě se zdá, že není moc podstatné, není to něco, co by dělalo velkou věc v tom, vlastně v té zdravotní péči, ale vlastně to tak není. My jsme zjistili, že, nebo zjistili, ono už se to samozřejmě vědělo, není to náš objev, ale je vidět, že už i jenom vlastně to plnění přání, přemýšlení nad tím, co by to dítě chtělo, nebo těšení se na tu věc, nebo zážitek,
je pro ty děti moc důležitý i v rámci té léčby nebo v rámci toho, jak prožívají tu svoji nemoc. A... Ne, to já o tom vůbec nepochybuji. Ještě jsem tam četl, že oni někdy si dokonce přijou něco pro ty rodiče, protože mají pocit, že oni trpějí kvůli jejich nemoci. Já to teda bezmezně obdivuju už, protože já v tom vůbec nejsem odvážný. Já myslím, že člověk na tom musí mít určitou osobní odvahu. Já jsem ten, co se toho vlastně něčím bojí, protože se bojím sebe. Že jako na to jsem slabý. No, jako je to něco, co my jsme úplně nevymysleli. Ne, já vím, ale jako... obdivu vás. I ta cesta, jako o tom, jak je to důležitý a záslužný, nemám nejmenších pochyb. Ale mám velké pochybnosti o sobě, jestli bych to dokázal dělat. Jo. Je to taková jako vysoká sázka. No. To téma samozřejmě je těžký. A ty rodiny jsou v šílených situacích. A jako nějakým způsobem se tam snažit vlastně vetřít do toho osudu, do toho jejich osudu je celkem troufalost. Na druhou stranu vlastně ty zážitky nebo ty prožitky, které si z toho odnesete, jsou jako hodně silný. Že jako když máte situaci prostě nějaký, nevím, 7letý holčičky s leukemií, která vlastně jako vy jí řeknete, vy splníte jedno přání, aby si ho vyslovila, a ona třeba řekne, já bych chtěla splnit přání paní učitelky, protože ta pro mě udělala nejvíc. Nejvíc. Tak to jako docela vás rozseká. No to jo, to o tom není pochyb. Ale jestli vás můžu uklidnit, tak já zase cítím, že já bych nemohla dělat vaši práci, takže to je úplně v pořádku. Jo, vím, že... ale bez toho se dá být dobře na světě. Je to úplně v pořádku, že to, že ale já byste mám... se na to necítil, každý se cítíme na něco jiného. Ne, to já vím, ale já mám vůbec, zase bojím i doktorů a tak, vlastně vůbec z toho světa, protože já... Nemám tak... jít dál. Ne, já se bojím jako v tom smyslu, že já k ním mám důvěru, ale vlastně mám strach z toho, co mi řeknou, nebo tak on je to hrozně zvláštní moment, že vás někdo prohlíží a teď čekáte, co vám řekne. On vám řekne kus vašeho osudu. Je to tak a jako někdy je to hodně těžký a ne vždycky se to povede vlastně správně vykomunikovat, co se děje tomu nemocnému. No, ale i ten projekt Cesta domů, to znamená, aby ty lidi konec života měli tam, kde to mají rádi, považuji za krajně prospěšný a užitečný, protože je to přece velký rozdíl, když ten člověk je v prostředí, kde se cítí dobře a má odejít jaksi v klidu, nebo když naopak tam, musí chce. Být někde, že jo. A to je krásný projekt. To rozhodně, já jsem za něj taky moc ráda a jsem ráda, že můžu tu práci dělat, protože prostě mě nějakým způsobem naplňuje a říkám, není to tak, že každý tohleto bychom měli zvládnout, každý se cítí na něco jiného a každý... No tak já mám někdy vůči sobě výčitky, jako že jsem v tom slabý, jako že jsem takový sráp, jako že vlastně člověk by měl být k tomu mít takový možný přístup, ale je to to, co říkám, že já přijdu doktorovi a... Tam se vlastně nervově zroutím. No, já zase přijdu sem a taky se trochu nervově zroutím. No, vy sami máte 3 děti, ne? Ano. Mm-hmm. 3 syny. 3 syny? 3 syny. Takže antiviráky samý. Jsou v takovém věku složitým, no, jsou to puberťáci. Puberťáci. No, tak to se dostanete do nezávidění hodní pozice hlupáků, který ničemu nerozumějí. Ale to netrvá tak dlouho. Většinou pak určitá finanční potřeba to změní, že najdou cestu k rodičům. To je skvělý téma tohleto, protože ta nadace vlastně částečně byla motivována. To, že jsme to udělali teďka, jakože lidi se nás hodně ptají, že jsme dost mladí na to, aby jsme zakládali nějaký rodinný nadace, nebo není to ano, to je pravda. A jako bylo to motivované částečně tím, že ty synové dospěli do takového věku, kdy ty peníze začínají víc vnímat a my jsme potřebovali vlastně poslat nějaký silný signál, že peníze jsou fajn, ale sebou nesou, nebo by měly nést taky nějakou zodpovědnost. Tak já nemůžu tohle svým dětem poslat tenhle vzkaz? 1,5 miliardový, to je jako silná zpráva. Teď přemýšlím, jak bych to přijal jako váš syn. No tak já bych se první na co bych se zeptal, kolik zbylo asi, ale... Je to tak. A to je normální. Druhá otázka byla, kolik má miliarda milionů. Kolik má miliarda milionů byla druhá. A uklidnili se? Jo. Jo. Schválili to. A tak on je to zvláštní stav a myslím si, že vlastně
není snadný ani pro toho, kdo ty peníze má, to vlastně v určitý fázi pochopit, zejména v té první, ne? Tak. Já bych třeba několik dní se musel vždycky podívat na účet, jestli to tam fakt je. No, ten svět je zařízený jako zajímavě v tom, že ty peníze se jako rozkutálí snadno i jako v libovolných ano, v částkách. Řádech, protože ano, tam prostě hrajete vyšší hru, tak se rozkutálí ano. Stejně rychle, když hrajete o stovky ano. Nebo o miliardy. To jde vždycky s penězma, to je jejich magie. No, ale že samozřejmě právě, že se změní ten řád, tak myslím, že to má určitý nároky na to chápání. Mhm. Já si to pamatuju, protože když jsem začal podnikat, tak já jsem dělal daně a účetnictví a já jsem neuměl přečíst to číslo na začátku. Já když jsem přišel do firmy, která měla milionový jaksi položky, tak já měl problém přečíst, kolik to je. Jsem řekl, že vy tam máte 200 milionů. To trvalo 10 minut, než jsem se tam prořádoval, protože moje rozpočty do té doby byly v tisících, takže jako já jsem skočil do světa, kde jsem měl problém to i přečíst. Jsou to jenom čísla? No tak samozřejmě jsou to sice jenom čísla, ale teda ve vašem případě ruku líbám. Zhodnocený krásně, koukal jsem teda, že to všude zaznamenali, protože to je na naše poměry obrovský dar nebo velká finanční hodnota. Ale myslím si, že i v tom to má svou velkou sílu, že z toho je patrný, jak hodně vám na tom záleží. Já bych to možná ani nenazvala úplně darem. Jakoby ono, jsou to peníze, které, nebo je to investice do něčeho, co nám dává smysl. A, ano. A není to tak, že bychom vzali peníze, dali je někomu, ale jsme moc rádi, že to je něco, co my považujeme za důležité a co bude dělat radost i nám. Doufejme, že i našim dětem. No je to krásný v tom, je to investice, prostě. Patříte dneska mezi průkopníky, jako ne, že byste byli jediný, je pravda, že tady je dárců víc, často samozřejmě ty velký dary můžou dávat bohatší firmy a bohatý podnikatele, ale myslím si, že v tomhle je to i ohromně kvalitní vzor pro tu naši společnost, kde tak často to není. Já mám takovou teorii, že vlastně jako pomáhá strašně moc lidí, že jako oni o tom, většina lidí o tom jako nemluví nebo se tím nějak nevytahuje, ale že vlastně jako taková ta touha pomoc, kterou lidi mají, když jako třeba vyrůstají, když je jim těch 5-10 let, tak je to jako pro ně úplně jasný a myslím si, že v dospělosti to jako dělá stále neuvěřitelné množství lidí, mnohem větší, než jako vlastně, než se mluví a je to jako skvělý a můžu vám i dát jako důkaz, jo, jakože Já tady přečtu pár věcí, jo? No. Jednak. Herec a moderátor Jan Kraus podpoří v pondělí mentálně postižené občany. Ano. Vystoupí v 19 hodin v kulturním domě Střelnice v Jindřichově Hradci a výtěžek vystoupení bude použit na občanské sdružení Proutek. Ano. Ještě tady mám něco. Proč jsem Emil? Protože je to potřeba. V nadačním fondu působím od jeho počátku, mám radost, jak se mu po tolika letech stále daří. Úspěchu nadačního fondu Emil není málo. Sehnali jsme mikrobusy pro sportovní týmy a díky organizaci evropských i světových her ke handicapované mládeže oslovili a zapojili téměř 10 000 handicapovaných i zdravých dětí. Ano, to dělá Emil. Nejdražší položkou bylo za 200 000 gauš, samozřejmě výnos ano. Putoval do nadačního fondu Emil. A pak tady David Kraus a ALS. ALSA... neplést s Alzou, je moje srdeční záležitost. Je strašně důležitá, protože pacienti cítí, že se pro ně něco dělá, že se o ně někdo zajímá a mají se na koho obrátit. Spolupráci s Alzou považuji za čest, komentuje David. Z rodiny Krausů nepomáhá sám. Zapojila se i jeho maminka, herečka Jana Krausová. Máte pravdu, pomáhá skoro každý. Tak. Já vám za to děkuju. Já myslím si, že k té pomoci patří o ní moc nemluvit. Na druhou stranu u vás to skoro není představitelný při tak velkým daru, protože to je pro lidi určitý třesk, myslím v pozitivním slova smyslu, ale ta položka působí jaksi jako takový rozbřesk teda něčeho nečekaného. Ale aby jsme to zase neumenšovali, je to obdivuhodný, je to krásný, a patří vám za to co největší úcta a dík. Katarína Ondřej Vlčkovi.
Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost a těším se s vámi za týden na Skanou a mějte se krásně.